V minulém díle jste viděli. 14 cizinců dorazilo do tábora Typiskau, aby zažili celoživotní dobrodružství s vidinou vyhrát $1 milion. Členové fialového týmu Lil, Nick, Ashley a Will se rychle zblížili a vypadá to na možnou alianci. Před výzvou bylo nečekané hlasování, které způsobilo, že si Fiore a Gabi vyměnili týmy. Což Tyrkisové stálo výhru ve vlajkové výzvě. Fiore vytvořila falešnou vlajku a tím zmátla Toma a dovedla tým k vítězství. Žádná eliminace, zůstává 14 táborníků. Kdo opustí tábor dnes? Dobré ráno, kámo! Jak jsi se vyspal? Dobře, i když v noci byl trochu chladněji. Hej, to je recyklovaný papír? Paráda! Konečně je tady někdo zodpovědný. Dýč je vedro, jak to, že se v těch hadrech nevaříš? Jsem zvyklý, ale jo, je vedro. Možná bychom mohli jít k jezeru a schladit se. Možná později. Měli bychom to dřevo donést do tábora, ať Miriam může uvařit. Nechceme, aby byla ještě víc nevrlá. Chtěl bych si s ní promluvit, ale docela mě děsí. Proč bys s ní chtěl mluvit? Ani nevím. Trochu mi připomíná mou babičku. Jak chodí, jak mluví, chybí mi. Už měsíce je nemocná a nemůže mít žádné návštěvy. Jo, často je mrzutá, ale ona byla jediná, která mi kdy rozuměla. Jakeu, nevím, co na to říct, ale jestli se potřebuješ svěřit, jsem tu pro tebe. Je hezké vědět, že vás někdo poslouchá. Ahoj, Tome. Ahoj, Gret. Co pak potřebuješ? Přejdu k věci. Vidím, že jsi na sebe vzal pozici vůdce našeho týmu. Musíš být fakt opatrnej. Páč, jestli náš tým selže, odneseš to ty. Jo, je to riskantní, ale někdo to dělat musí. Co kdybychom uzavřeli dohodu? Ty zařídíš, aby pro mě kluci nehlasovali a to samé udělám já pro tebe s holkama. Dohoda vzájemné ochraně? Přesně tak. Ani nemusíme volit stejného člověka. Povím ti, až někdo zmíní tvé jméno. A ty uděláš to stejný, když uslyšíš to mé. To zní dobře a navíc to nebude vypadat nápadně. Dohodnu to. Tom je celkem divnej. Očividně něco skrývá. Tvrdí, že ty divný hadry nosí jako ochranu, páč je citlivej na slunce. Přitom to ale nosí i v noci. No nic, momentálně má v týmu celkem velký slovo, takže se ho budu držet. Dobré ráno, lidi. Nepřidal by se ke mně někdo na sběr jablek? Já půjdu. Sní fajné. Ville, Fiore, přidáte se k nám? Jasně. S Lil, Nickem a Willem se cítím fajné. Jsou to set safra skvělí lidi. A upřímně, vůbec by mi nevadilo je vzít k sobě domů a naučit je, jak jezdit na bejkovi. Kolik knížek jsi to vzal? Dost na to, abych tady pár týdnů vydržel. Proč si myslíš, že tak dlouho vydržíš? Viděl jsi snad, jak se k sobě ostatní mají, že jo? Všiml jsem si. Je to problém. Celý dny trávíš spolu. Jestli prohrajeme, určitě budu volit někoho z nás. Tak to vypadá, že budeme muset spolupracovat, abychom se tomu vyhnuli. Čau, Gret. Vzala by si tohle do tábora? Hned se vrátím. Kam si jako myslíš, že jdeš? Chtěla jsem jít pozdravit Ellie. Chtěla bych vědět, jak se jí daří. Nepůjdeš přece 30 minut tam a zase zpátky. Ale to zvládnu. Miluju procházky. Nemůžeš jít za druhým týmem, jsou to naši nepřátelé. Ale Ellie je má kamarádka. Ne, teď už není, nikam nejdeš. Mazej zpátky do tábora. Jo, dobrá.
Nesnáším, když mi někdo říká, co můžu a co ne. Ta bečka z tebe dělá blbku. To není moc hezký, tak říkat. Jsem jen upřímná, pardon. Odpustíš mi? Jo, ale už to nedělej. Jinak, tvůj kabát je boží. Mám dost podobný. A vůbec, kde jsi byla? Už jsem tě roky neviděla. Vítejte v dnešní výzvě. Jste připraveni probudit své vnitřní dřevorubce? Na čem jedeš, Trevore? Nebudou kácet stromy, jen uvolňovat klády. Tak proč jim teda ty nevysvětlíš tuhle výzvu, pane Všeznál? Milerád! V téhle výzvě musí každý tým zdolat tenhle kopec. Na vrcholu je mačeta, díky které uvolníte 3 klády. Na těch pojedete dolů a během toho budete sbírat vlajky v barvě vašeho týmu. Dole z nich se stavíte schody, pomocí kterých se dostanete k poslední vlajce. První tým, který získá všechny své vlajky, získá imunitu a odměnu. Dnešní odměnou je kompletní rybářská výbava, důležitá pro získání potravy. Tým, který prohraje, bude čekat vyřazování, kde vyloučíte prvního táborníka. A ještě jedna věc. Někde v lese je také schován skrytý symbol imunity. Tahle imunita je pro jednotlivce a může být použita jako ochrana pro vás nebo pro někoho, komu chcete zachránit krk. Tento tam mě může zachránit z té šlamastiky, ve které jsem se teď ocitl. Ale šance ho najít jsou naprosto mizivé. Ten les je obrovský. Výzva začíná právě teď. Dobře, týme, předpokládám, že já a Jake jakožto ti rychlejší poběžíme napřed a na vrcholu s těmi klády. Skvělý nápad. Gaby, pomohla by si Miriam nahoru? Nechci vaši pomoc. Dobře. Sundala bys si mě, prosím? Musím čůrat. Jasně, počkám na tebe. Neboj, běž napřed a odřízněte ta lana. Za chvíli vás dohoním. Určitě. Toto místo může být nebezpečné. Nebojte, stejně už jsme blízko. Dobře. Tento tém mi může zajistit velkou moc, takže zatímco jsou ostatní zaměstnání výzvou, já ho budu hledat. Ti kreténi budou fakt čumět. Hej, jsi v pohodě? Jo, jasně. Proč? Slyšel jsem rozhovor s Gret. Neměla by s tebou takhle mluvit. No jo, no, máš pravdu. Já jenom prostě nevím, jak se jí mám postavit. Dělej, co si myslíš, že je nejlepší. Co považuješ za... Mý brejle! Bez nich nic neuvidím. Pomůžu mu je najít. Zatím běžte napřed. První je dole. Můžeš ho posunout ke startovací čáře. Hele, Tome, neštve tě ta maska? Je zataženo, nemyslím si, že by ti teď sluníčko ublížilo. I když není vidět, můžeme způsobit problémy. Vlastně docela by mě zajímalo, jak pod ní vypadáš. Možná jindy. Jsi v pohovile? Jo, jenom... Já se trochu bojím si žít na těch kládách takový svah. Ale no tak, není to tak hrozný. Kdo půjde první? Ellie, Aleku, klidně si ji vemte. Nick, Ashley a já pojedeme tou další. Will počká na Fiore a pojede s ní. To zní dobře. Tak zhodu dolů. Nezapomeňte cestou sbírat vlajky. Už běží. Ale nevidím Gaby ani Dana. Pro pána Jána, jak daleko mohli odletět? Netuším, nevidím je. Našla jsi je? Ne, jenom mě kousl mravenec. To bolí. Sakryš. Hele, vidím je. Tamhle u stromu. Konečně! Moc ti děkuju. Ale teď s sebou musíme hodit. Čau, Jensne, jak jsme na tom s projektem? Vše připraveno. Mimochodem, už jste odvysílali první epizodu? Právě dokončujeme střih. Nezapomeňte vystřihnout všechny scény se mnou.
Jak chceš. Miriam, jedeš s náma? Pro mě, za mě. No to beru jako ano. Gret, pojedeš s druhem? Fajn. Mám jít najít Fiore? Tady ji máme. Tak fajn, příteli, vidíme se dole. Jasně. Neboj se, Vile, to zmákneš. Chyť bejka za rohy. Paráda. Teď už jen počkáme na Vila a Fiore. Dane, Gaby, projdete jako poslední. Počkáme vás dole. Jsi připraven, Dane? Jo, jasný, jdeme na to. Už můžem? Zaostáváme. Já nevím, mám strach. Co když spadneme? Nespadnem. Tak pojď, dělej. Nemůžu, fakt se bojím. Jako vážně? My tady chcípneme. Já jsem věděl, že na tohle nejsem. Tak a už dost. Ty fakt zkoušíš mou trpělivost, debile? Máš skoro 2 metry a stejně se všeho bojíš. I malá holka má větší koule než ty. Fiore, ty jsi mi právě... Co to bylo? To není tvoje věc. Já už nemůžu. Už nezvládám předstírat, že mám ty lidi ráda. A tož jsem tu jenom 2 dny. Nesnáším. O co ti vlastně jde? Drž hubu a nasadni na tu debilní kládu. Musíš mi vysvětlit, v čem je vlastně problém? Ne, naser si. Kvůli tobě prohrajeme a všichni ti to dají za vinu. Pojedeš domů. A teď nás roztlač. Jsi monstrum. Všem o tomhle řeknu. To ty pojedeš domů, ne já. Jo, fakt? A co pak jim řekneš? Že tě napadla 6letá holčička? Kdo pak ti uvěří? Co jim ve jménu královny tak dlouho trvá? Netuším. Juhu! Jsme tu! Seřadím klády. Běž na to, Jakeu. Mám to! Fialový tým vyhrává imunitu a odměnu. Hurá! Co se stalo? Will se bál. Dlouho jsem se ho snažila přesvědčit, aby jel se mnou, ale on se naštval a začal říkat fakt divné věci. To ona se naštvala. Byla fakt agresivní. Dokonce mě praštila a vyhrožovala mi. Jsi dobře, chlape? Mluvím vážně. O čem to mluvíš? To bych neudělala. Byl jsi tak vyděšený, že jsi na mě začal křičet. Pak jsme konečně vyrazili, ale ty si ani nesebral svou vlajku. To má pravdu, že? Ona vlajku má, za to Will nemá nic. Ona kecá. Fialový týme, nechci rušit, ale je čas, abyste se vrátili do tábora. Do večera se rozmyslete, koho dneska chcete poslat domů. Vile, už je ti líp? Ani ne. Chápu, že co jsem řekl zní naprosto šíleně. Ale všechno to byla pravda. Možná to bylo celé nedorozumění. Ne, Ashley. Vím, co jsem viděl a co jsem slyšel. Chtěla bych ti věřit, ale vím, že takhle malá holka by toho nebyla schopná. Vítejte u vaší první táborové rady. Funguje to následovně. Jeden po druhém půjdete do volební místnosti, napíšete jméno člověka, kterého chcete vyrazit a hodíte ho do volební urny. Chápem se? Aleku, promiň, ale nemůžu vybrat ani Willa, ani Fiore. Volím Fiore. Will možná přehání, ale musím ho podpořit. Celé to drama je přesně to, co jsem potřeboval, abych se zachránil. Volím Willa. Jakmile hlasy přečtu, rozhodnutí je konečné. Člověk s nejvíce hlasy musí opustit tábor. Avšak, pokud má někdo symbol skryté imunity, musí ji předložit před čtením lístků, čímž vynuluje hlasy proti sobě. První hlas. Alec. Fiore. Fiore. To jsou 2 hlasy pro Fiore a 1 pro Aleca. Will. Will.
Will. Poslední hlas zbývá. První člověk, co opustí tábor, je... Je to Will. Je mi líto, že jsi měl halucinace. Potřebuješ pomoc, kámo. Vile, autobus pro loser je támhle, brácho.